Ahoj děti, podíváme se na stranu 34. Je nadepsána příklady k procvičení a vy o těchto stránkách víte, že tady už nic moc nevysvětluji, že nechávám všechno na vás, na samostatnou práci. Takže se pojďme podívat do prvního cvičení, přečtěte si zadání, no a samostatně vypracujte, přerušte si video, no a za chvíli se setkáme u porovnání řešení. Tak jak vám to šlo? Podíváme se. 87 děleno 9, takže já si musím říct nejbližší nižší násobek, čísla 9,81 81 děleno 9, 9 a do 87 chybí 6, takže zbytek 6. Ukázka z B, 320 děleno čím rovná se 5 zbytek 20, takže nejdříve se musím Zbavit 20, takže odečtu 320 minus 20, rovná se 300. A teď těch 300 vydělím 5 a to se rovná 30, 60. Tak, a ukázka, které číslo vydělím z 4 misty a musí mít výsledek 90 se zbytkem 80. Takže nejdříve, tohle zezadu vynásobíme. Takže 9 x 4, 36 a 3, 0, 36 tisíc. A k tomu ještě nezapomeneme přidat těch 80, protože to je zbytek. Takže 36 tisíc. 80, vidíte, ono se to dá počítat vlastně z hlavy. Podíváme se na řešení, no a vy si ještě zkontrolujte ty zbývající příklady, no a já si myslím, že byste to mohli mít dobře, ne?